Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama hrdiny, který svůj život obětoval v boji proti fašistům. Kriminální příběh o lidech, které dostihly stíny minulosti. Nebo komedii o návštěvnících z vesmíru, kteří objevují radosti pozemského života. Zajtra bude neskoro, strach nebo srdečný pozdrav ze zeměkoule. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.